já jsem Maty. Dneska si ukážeme, jak poskat ventilátor z Lego Technik. Začínáme plošinou. Pak na to děláme tady to. Začínáme to. Na to děláme. Počkejte, 4 tady hledáky. A dáte 2 vedle sebe. Pokrčíte je a na to dáte další. Z opačné strany. To nevyšlo. Na to dáte minimotůrek. Tady dáte krátkou a dáte tady vypínač. Můžete mít nějaký zdroj i. Motorek zapojíte do vypínače. Na vypínač dáte palku nebo takovou tyč. A teď začneme skládat vrtuly. Dáte si 2 takové kostky. Spojte je tím. Musí tam být taková ta díra na tady to, aby to tam šlo dát. A dáte tady takový placatý blok, jakýkoliv. A na to dáte 2 další vrtule. Nebo 2 další listy. A to dáte černý blok. Tak. Dáte to na ventilátor. Turek. A pak tady dáte takové pulty, aby to mohlo svítit. Ty doprostřed, taky, a jinak to nemusíte mít, aby to svítilo. Tohle dáte do hlavního zdroje, to samé i vypínač. Proč jsem se zapomněl. Hlavně, aby to drželo, aby to nepadalo, tak musí dát tohle kolečko. Tady můžete dát i takovou výzdobu. Tak. Nezavazí. Zapnete, tyhle se rožnou. Tohle zvednete. Máte to takový fouká. A obě 2 strany funkční. A to je konec.